krátkém instruktážním videu, kde se v druhém díle budeme věnovat přípravě kreativního textu. Text si můžete připravit i s fotografií, které máte již umístěné na stránce, a to pomocí ořezových rámečků. Najdete je na záložce Layout a záložka Rámeček. V řádku pro volbu skupiny ořezových rámečků vyberte písmena. Najdete tam celou abecedu, včetně čísel. A použití rámečku můžeme s fotografií vlastně tvořit text. Velice jednoduché a velice efektní. Aby byl text na stránce výrazný, můžete za těmi fotografiemi, za těmi ořezovými rámečky aktivovat stín. V ikoně rámeček zvolte aktivovat stín a zvolte odstup stínu od snímku a jeho intenzitu. Poté toto nastavení převezměte pro všechny fotografie na této dvou stránce. A fotografie, včetně ořezových rámečků, jsou výraznější. Celou kompozici je pak možno doplnit ještě různými kliparty. A ještě jedna ukázka, třeba názvy států, to je velmi jednoduché a přitom zase efektní, takže zase záložka Layout, záložka rámeček a tentokrát použijeme písmena velká. Aktivujeme stín. Velice jednoduchý efekt na použití, ale efektní na pohled. Ještě více informací.